Kejvku osvítit glowstone, nebo já nevím. Ne, tady se ten ohnívej, tady ten ohnívej, ne. Kamo, tady creeper, hej, vy jste... No ještě saplingu. To bude stačit. Uděláme si, kámo, každý strom jedenkrát, uděláme si prostě nějak na vodě, kámo, něco obrovský, jo? Nějaký výběh pro stromy, prostě. Výběh pro stromy. Tady to synkne úplně perfektně, ne? Čej? Hej. Hele, já nechci nic. Oh, ten strom vyrostl, ten velký. To je docela malé, než Hlavně nebouchej, prosím, já tady nejsem všude díry. Bro, oni jdou jenom za tebou. Ne, nejdou. Say this. Heli seš buz... Heli seš buz... What does that mean? Což to nedá správně, hele. Jsme tady oba dva vedle sebe. Ne, creeper. No. Yes. Kámo, Double teďka, creeper. ty jsi tady úplně roz... Irone. Irone. Dobře. A kde jsi ho nechal? Jo, tam je. Co to? Co to je? Oni si nelíbí, že jsme ani dělali, tak už dvakrát ze sebe hodil sluchátka. Tak kámo, tak to prostě rano. Co to je? Ty pozor, otočený creeper. No. Co se stalo? Jak moc je rychle? Je rychlejší než ten Pavel? Jo. Není rychle. O kurva! Jau, creeper, jenom creeperu. What? Jde se tebou ten bleskový, pozor. Žlutý creeper.